Už je to zase tady. Jsou tady letní slevy na Vendy i Maki merch. Pokud zadáš na konci objednávky Ven Maki léto, získáš 10% slevu na celý nákup. Akce trvá jenom 2 týdny, tak si to nenech ujít. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás na dalšího Robloxu. Dneska jsem tady sama, zase po delší době a je to takový nezvyk. A dneska tady mám simulátor ohledně toho, že chci být nabouchaná, což se mi asi jako nepovede, jo. Ale jsem teďka, jak to říct? Poloviční malíček můj, jo, tak jsem teďka a chci být, to asi zase ne, jo, mě až tak jako třeba nebouchaný lidi, jakože kluci, holky se mi až tak moc nelíbí, protože mi to zase přijde až moc jako, jak to říct, nepřirozený a nereálný, ne že nereálný, dá se to, ale je to nepřirozený dost, takže co tady mám na začátek, tahám pírko, můžu jedno, dvě, teďka bych řekla, že už můžu víc, nebo dvě, tři, protože jsem si to dala tady jenom jednou, abych jako věděla teda co a jak, že jo. Ale ani když si tady dáte Ečko, tak si ani můžete si jí dát kolik chcete, teďka mám nevím, tři. Ok, tak tohle, dobře, tak dvě dám? Nedám. Ok, nevadí, takže zatím dám jenom jeden. A účelem, nebo dál, co se dá dělat, tak samozřejmě tahání pírka, dostáváme tady jako blesky, energii nebo prostě něco. A pak tady jdem posilovat. Jo, tady máme od největší po nejtěžší. Ok, tak já asi zůstanu u týhletý, která je... Řekla bych, na mé poměry stále moc dobrá, jo. A já tady teda zvedám, jo. Když skočíte, tak, tak jakoby to pustíte. Klikáte, energie se vám dává dolů a samozřejmě Maki sílí, nebo moje postavička sílí, naše postavička sílí. Zatím to není vidět teda, jo. Ale neumím si představit, že bych měla nabouchaný vůbec jako obecně. Oh, já už mám ruce nabouchaný, čučte na to. Už mám jako nabouchaný ruce. To většinou, nevím, jestli si toho někdo všímáte, možná ještě vy ne, až budete starší, tak si toho budete všímat, když kluci začnou chodit do posilky v těch 15. Jo, chci být nejvíc nabouchaný, ale vlastně tak trochu zapomínají na svoje krásné nožky, jo. Těm se moc nevěnujou a většinou jdou vždycky na hrudní křídla a ruce. Lidi, nezapomínejte, nebo hlavně kluci, nezapomínejte i na ty nohy a zadek. Zadek většinou už mají dobrý pak, ale ty nohy vždycky vypadají, jak kdyby vzali párátko od 15-letýho kluka, jo. Takže na to nikdy nezapomínejte. Tím pádem bych asi řekla, že možná nohy si budu trénovat tady právě na tom pírku, tak si zkusíme dát dvě, to už by se možná zvládly. Na tom pírku, zároveň tady pak nějaká kachnička a toaletní záchod. Jakoby mísa, chápeme se, prostě, no prostě, jo, mísa, super, to bych vážně chtěla nosit za sebou, většinou nosíte, že jo, ty pneumatiky, ale to už je fakt jako, fakt už hard. A právě se mi pak jako otevře tady nový svět, až teda budu mít nějakej, já teďka čumím, jako to tady budu i jako zkoušet růst do výšky, očividně jo. Očividně, jo. Zkusíme tři pírka, to asi nezvládnu. Oho, tak jo, to bychom už mohli taky zvládnout, to je dobrý. Teďka challenge, zkusíme čtyři. Čtyři si myslím si, že už jako nedáme. Čtyři už, oho, dáme čtyři, tak dobrý, takže challenge, dáme pět. To je takový to, zkus ještě víc, teda vy to moc nepřeháníte, jo, kdyby náhodou do budoucna. Radím vám, dobře, věřte mi. Teda, co je tady dost nesympatický, jak mi tady ten týpek tady běhá prostě před ksichtem, to se mi fakt jako nelíbí. Dobře, pět jsme zvládli, tak zkusíme teda šest. Týpku ne... O, tak šest už zvládneme, ale už je to teda mnohem... Super. Miluju ty lidi, co mě probagli dolů. Jo. To je nějaký, jak jsem se jako dostala do další zóny, já tady nechci bejt. Ok, tak dokonce jsou tady i buggy, já se teda resetnu, abych byla zpátky na začátku, protože tady nechci bejt. Jdem se vrhnout, trošku mě zajímá, jestli už zvednu tu větší čínku, že jo, to je úplně největší pocit, bych řekla, když zvednete, ano, lepší čínku. Zvedáme, ale bere mi to mnohem víc, ano, 25, bere mi to mnohem víc teda jakože tý energie. Řekla bych, že možná už, i tady. Ok, takže to už budu potřebovat mnohem víc energie, takže zkusíme teďka na pohodu těch 6 pírek, jasný, to už je mnohem lepší, jinak koukneme se, jak nám vyrostly ruce, no, nevidím moc teďka nějakou změnu, ale určitě tam nějaká.
Já jako nemůžu jí dát víc. Dobře, tak si trošku ještě zaběháme v šesti a zkusíme tu kachničku. Že kdo by nechtěl nosit za sebou kachničku. První kachnička, dobrý, tu zvládáme, zkusíme dvě. Tak ví to třeba, kdyby tam, oho, tak za tu dostáváme víc, třeba kdyby tam bylo napsáno, kolik třeba jako fakt reálně váží, že by to bylo víc jako realistický, protože by mě zajímalo, že jo, kolik beru, nebo kolik utáhnu a zároveň i zvednu tam na těch čínkách, tyjo, kdo by to nechtěl. Tři jsou už těžší, ale furtore. Myslím si, že bychom mohli zvládnout i ty čtyři. Ty zase tak těžký určitě taky nebudou. Jeden, dva, tři, čtyři. A ty už tam dávají zabr. No vidíte, tak čtyři dokonce nezvládneme. Takže bohužel jenom tři. Takže si musíme jít teďka nabouchat trošku naše opět svaly, ať to zvládneme. Já zase šáhnu po tý lepší. A nebo bych mohla zkusit ono, to je asi jedno, ne po který šáhnu. Jo, asi očividně to je opravdu jedno. 33, 35, dobrý. Vždycky se mi zmenší, ok, tak to je trošku taky divný, jo. Většinou se vám to nezmenší, ale ok. Trošku bych řekla, že se nám teda už nohy teda trošku rozšířily, ale furt to je z tohohle toho takhle, jo. Furt to jako není good oproti tomu hořejšku, aspoň, že nám to neleze do mozku. Umíte si představit, že bych najednou měla velký mozek kvůli tomu, že jsem přehnala cvičení? Já bych se nedivila. Ok, čtyři teda zvládáme úplně na pohodu. Zkusili bychom těch pět. Jsme ještě nezvládli, předtím jsme vlastně nezvládli ani čtyři. Tyhle ty čtyři, takže pět. To už je těžší, ale krása, tyjo. Ani nám se vede, že to zvládáme, takže si ještě zaběhneme. Zkusíme těch šest, tam myslím, že i šest. Šest, že to jde, jasný. Šest už je těžší, ale dáme tu taky pecka. Normálně čučím na sebe, že jsme fakt dobrý. Tím pádem řekla bych, že více k šesto nejde. Je jasný, tak si ji dáme ještě jednou. Zase se budeme nabouchat, protože pak zkusíme ten záchod. To je fakt divný. Tady cvičíme nožky, jo. Když se tak vezme, tak tady fakt cvičíme jakoby nohy a zadek, jo. A nevím asi, jestli tohle to někdo dělává, že má jenom furt nahoře a jakoby cvičí jenom nohy. To si myslím si, že asi ne. Nejsem si jistá, jo, jestli někdo chodí do poslovny a kouká na tohleto. Tak sorry. Ale řekla bych, že asi to nehrozí. To asi nehrozí, takže asi tak. Jdem na ten záchod, jinak pak tady kouknem na tohleto. To podle mě se dá asi kupovat. Máme jeden záchod. Ok, táhneme za sebou jeden záchod. Umíte si představit, že jdete někam, nebo obecně třeba i ve škole, kdybyste šli posilovat a najednou za vás dají záchod, uvážou vám záchod za sebou a prostě vám řeknou a běž. Jako, asi ne, no. Asi ne. Možná by šlo, že na jednom konci provazu bude jedno dítě, na druhém konci bude druhý dítě a budou běhat, nebo jako zkusí se přetahovat navzájem dozadu. Jo, to je dost reálný, bych řekla. Tři jsme zvládli, zkusíme teda čtyři, ty bych řekla, že ještě je teda jako pohoda. Možná těch pět, ale tam si myslím, že už to bude dělat trošku problém. Pět. Ne, pět zvládem, tady jsme se trošku jako chytili navzájem. Šest už asi nedáme. Ale pokud ne, tak to napravíme, půjdeme zase se nabouchat. Jo, já jsem si sedla na záchod. Ne, tak šest jich nedáme, tak pět, my jsme se zamotali, takže jako moc asi taky nepůjdeme. Tady asi ryb, ok, tak dobrý, teďka jsme to natáhli spolu. To je fakt divný. Já si jdu dát trošku zase opět do těla a jdu se na cvič. Počkat, teďka vidím tady svoje postavičky. A to je fakt divný. Ještě ten obličej, jak to má předělat. Ježišmarja, já jsem byla takováhle twigina. Úplně tvojho snickerska normálně. To je fakt divný. Musím říct, že teďka už jsem lepší postava, ale fakt to vypadá divně. Kolik teďka nacvičíme? Řekla bych, že toho mám celkem dost, takže bych mohla mít těch 45 bych řekla, no 100% 45, možná těch 50 bychom mohli dát. Vypadá to nadějně a uvidíme, kam se přesuneme dál. Samozřejmě bych chtěla určitě zkusit těch 6 záchodů utáhnout. Hele, 60 záme, hustý, dobrý, good. Bych řekla, teďka jsme, normálně tyjo, teďka čumte na ty ruce, jo, to je úplně... Nevím, k čemu to přirovnat, jo, ale
jak hrášek, trochu to vypadá jak hrášek. Představte si prostě takhle, jak otevřete ten lusk toho hrášku a takhle tam máte ty hrášky, tak přesně takhle vypadá moje ruka. Já si myslím, že dobrý přirovnání. Jdeme otáhnout popelnici. A jo, naporu, jim ani táhneme. Ale nevím, kam jim mám otáhnout, asi stačí sem, co? Teďka jsem vzala pírku. Já už to ale nechci, už to pust. Jo, dobrý, fuj, už jsem vzala, že to otáhnu celou dobu. Jsme teda v dalším světě, tady máme teda kouli. Jo, aha, tady máme nějak víc věcí. Taha, od nejmenší po nejmenší. Zkusíme jeden medicimbal. Okej. Okay. Tím jsem jednou dostala do nosu, teda ne tímhle velkým, ale tím malým, takovým tím fakt pidi. No, pidi, on je asi takový level. S tím se třeba hážou, když děláte nějaký, třeba, jak to říct, ve vyšším ročníku, když třeba běháte, skáčete na čas, abyste dostali vlastně finálovou známku, tak tam třeba i hážete právě tímhletím malým medicimbalem a dostala jsem do rypáku, když jsem ho chytala. Jo, krve jak zvola. Zkusíme dva medicimbály, ty bych řekla, že jasný pohoda, úplně krása. Tím pádem zkusíme challenge a zkusíme čtyři, protože si myslím, že na to máme. Pokud ne, tak znova půjdem cvičit. Tak ne, tady jsou jenom tři, ok. Tak nevadí. Tři jsou max. Mám opět víc, tak zkusíme pneumatiku. To by byla možná dobrá. Já vím, že jsem se ještě na tohleto nekoukla, teda co by tady mohlo být, tak trošku jako speed, jo. Jasný, tady je to za Robuxy, tak to určitě kupovat nebudeme. Zkusíme pneumatiku, myslím si, že na ní sice nebudeme mít, jo. Pneumatika, tahleta, to je pneumatika od toho, od nějakého kombajnu nebo tak, tak na tu fakt nemáme, to je prostě až moc dobrá, spíš až moc těžká, až moc těžká. Nějakou činku, která nevím, jak dlouho to, jak je váhově těžká, ale dvě dáme, ok, tyjo, tak to musíme mít mega dobře nabouchaný. Prosím, dojdi tam, jako, vážně, jako, ok, tak to nepůjde, tak aspoň tu jednu tam dotáhnu. To mě trošku zklamalo, to bylo spíš takový to naděje, jo, já tam dojdu s dvouma a pak, tadadadam, nedojdeš. Pokud někdo teďka slyší nějakou písničku v pozadí, tak je to pračka. Máme 81, zkusíme pneumatiku. Oh, já tam možná dojdu. Prosím, ne, že se zase zastavím před koncem. Ok, jo, dali jsme to, myslím si, že cíl se nám povedl, že jsme to zvládli. Teďka zkusíme dvě. Ty už budou asi těžší. Ty už budou asi těžší. Jo, tak dvě nedáme. Ok, tak jsem hrdá, že jsme vzládli aspoň tu jednu. Tak teďka zkusíme teda dvě. Myslím si, že pro mě bude challenge, ty vogo, ty dvě pneumatiky jsou mega těžký teda. Že bych chtěla docílit, abych mohla utáhnout ty dvě pneumatiky. Ty prostě jsou pro mě, jak to říct, vrchol tohohle videa, že zvládnu a uspěju, takže tím pádem budu potřebovat 100% přes 90, tak 95 to nejlépe. Takže ještě párkrát tady odtáhnu tuhle tu velkou pneumatiku, pak se naboucháme a zkusíme to znova a utáhneme prostě doprčit ty dvě. Takže teďka děláme krásné dřepy a chci větší, chci to zvládnout, ok, tak 95 máme, ok. Zkusíme dvě. Ty vogo, tak jako těžce jdete, těžce, ale možná, prosím, nezastav se, oh, my to dáme, my jsme dali dvě pneumatiky úplně bez problému zas tak, ne, jako šlo to pomalu, ale zvládli jsme to, samozřejmě určitě si to dám ještě jednou, to je takový to, jak to říct, polazení potom po něčem, chápeme se, prostě, že úplně jo, zvládl jsem to, můžu si to odškrtnout ve svém deníčku, no to asi ne, no. Já bych chtěla ještě docvičit stovku, takže ještě si to dám takhle jednou a jdem, aby jsme měli stovku našeho strangeu. Tyjo, tady někdo má strange, tyhle skoro 15 000, to je úplně brutální, tady vidíte vzadu, ty částky tam teďka vyskákaly, úplně brutus, jakože wow.
Očividně to fakt někoho hodně baví. Neříkám, není to fakt dobrý, celkem není to špatný, musím říct. Že jakoby furt se někam posouváte a vlastně máte nějaký cíl něčeho dosáhnout. A my jsme krásně dosáhli stovky. Doufám, že se vám to líbilo, já to tady ukončím. Když tak mě můžete napsat do komentářů, jestli jste, nebo jak daleko jste se svým nabouchacím tělem. Takže tak. Takže asi tak, no nic. Mějte se krásně a čus.